Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa na našem YouTube kanále Svět Fitness a dneska tady máme naprosto speciálního, obrovskýho a těsně silnýho hosta a tím je Vlastík Kužel. Vlastíku, ahoj. Ahoj, čau lidi. Já tě zdravím. Začal bych asi takovouto otázkou, která je naprosto klasická a bývá v každém rozhovoru. Řekni nám něco o sobě, jak bys sám sebe představil někomu, kdo tě nezná? Tak jmenuji se Vlastimil Kužel. Vlastně závodím v benchpressu rap, jsem několikanásobný světový šampion, držím nějaký světový rekordy ve více federacích, jsem členem Extreme Fit Power týmu a členem Extreme Fit týmu. Jo. Vážím teďka nějakých 110 kg, měřím 189 cm a to je asi všechno. Když jsi teďka řekl několikanásobný světový šampion, máš vůbec jako představu o tom, kolik těch titulů máš, kolik jsi vyhrál medailí, kolik jsi vyhrál pohárů, absolutek? Mám 7 titulů mistrovství světa, 3 tituly z mistrovství Evropy, 7 titulů z mistrovství Čech a asi 3 tituly absolutního mistra světa. A čeho si vážíš nejvíc? Co pro tebe má největší hodnotu z těch titulů? Největší hodnotu má vždycky nejvyšší výkon, že jo? Takže určitě to nebylo zrovna mistrovství světa, to bylo mistrovství Evropy v Řecku z minulého roku GPA, federace GPA. A tam jsem zvednul vlastně ve 110 262,5 kg a vyhrál zároveň absolutku. Jsou neskutečný výkony. Díky. Ty jsi právě zmínil federaci GPA, teďka jsme na federaci VUAP, před týdnem, no, před pár dny byla federace GPC. GPC a Evolts bylo VRP. Přesně tak. Která z těch federací se ti líbí nejvíc, jako z hlediska organizace, hele, starání se o závodníků? Ono záleží, kdo to pořádá většinou. Jo? To je většinou o tom, jaký stát to pořádá a kdo to dělá. Jo? Takže VUAP třeba na Slovensku je taky super. Absolutně se to nedá porovnat s Čechama, jo? Protože VUAP v Čechách je daleko níž třeba než na Slovensku a v jiných zemích. Ale co se týče prestiže, tak určitě top je VRPF, VPC, GPC, GPA, prostě ty jsou výš prostě, jo. Za první tam musíš mít nějakou nominaci, nemůže tam přijít nějaký člověk někde, si řekne, jo, teď jdu závodit na mistrovství světa, musíš nejdřív předtím něco dokázat, aby ses mohl nominovat. Jo, tady vlastně VUAP jde bez jakýkoliv nominace, tam se může přihlásit kdokoliv. No. Jasně. Teď bych se teda zeptal na tvoje začátky. Pamatuješ si ještě, jak je to dávno, když jsi začal s liftem? Nějaký jako zážitky, co jsi dělal špatně, co jsi dělal naopak dobře, na co vzpomínáš? Hele, tak já jsem začínal cvičit ve 14, ale určitě ne jako lift, ale začínal jsem jako hubeňourek, který se chtěl udělat větším, že jo? Takže ve 14 letech jsem začínal cvičit. V nějakých 22 už jsem zjistil, že mám sílu na bench, protože už jsem zadal nějakých 200 na čisto, jo, takže a to byl pro mě mega úspěch tenkrát a začínal, a moje závody první si myslím, že byly kolem 30. roku, 31. roku. Jo, že já jsem nevěděl, jsou nějaký závody v liftu, že jsou nějaký závody v benchpressu. Lidi to neznají, že jo, tak já jsem to neznal taky. Takže kde se ta motivace vzala? Řekl jsi, jako chci vypadat dobře, chci se líbit holkám, nebo už v tom bylo jako něco? No, jasný. Ten začátek bylo kvůli tomu, abych vypadal dobře a taky kvůli tomu, že se mi lidi smáli, že jsem hubenej, že jo? A chtěl jsem prostě jim ukázat, že je možný prostě ze sebe udělat většího a někde, já nevím, za 4, za 5 let už jsem se smál já jim. Jo, takže kde je v tobě ta motivace po těch letech? Máš pořád jako, stalo se ti někdy, že jsi ztratil tu motivaci, že jsi řekl jako, proč už to vlastně dělám, všechno jsem vyhrál? Teď jsem trošku demotivovaný už, protože jak všechno vyhrávám a vyhrávám to v okus jako vždycky, jakože fakt nemám tyho jako pořádně soupeře v té mojí váhovce. Já jsem takový demotivovaný trošku, ale chci přejít do vyšší váhovky, tak zase tam budu mít třeba nový soupeře, no, a udělám tam zase třeba nový rekordy. No. Takže plánuješ být ještě větší než si teď? Určitě. Já bych se teďka rád zeptal na tvůj trénink, protože většina lidí si asi nedokáže představit, jak vypadá trénink člověka, co se zaměřuje na jednu disciplínu. Ty totiž nezávodíš samozřejmě deadliftu ani ve dřepech, jenom v benchpressu, takže mohl bys nějak načrtnout, jak vypadá ten trénink? Ty tréninky jsou vlastně zaměřený jenom na ten bench. Teď říkám o přípravě, jo? Když jsem mimo přípravu, tak jedu všechno. Ale když jsem jako v přípravě, tak jedu jenom věci, co se týkají benche, takže záda, ramena, prsa, vlastně komplet hrudník, tricepsy. Jo? Nic jiného vlastně nejedu a zaměřuju se vyloženě na to a proto tam jsou taky takový výkony.
člověk pak, když dělá více věcí najednou, tak nikdy nemůže být zase být top v té jedné věci, jo? Jasně, takže třeba kolik zvedáš na dřepy, kolik zvedáš na mrtvoly, to je asi zbytečná otázka, viď? Hele, mrtvoly jsem měl jednou v životě s Jirkou Karlečíkem, když mě věcoval a přijel ke mně do fitka a dal jsem si tam 200 jako v klidu, sám říkal, že bych třeba dal 250, ale já jsem, protože víš co, já se bojím zranění. Jasně, samozřejmě. Ale je smysl prostě si něco dokazovat, i 250 je prostě málo ve 110, že jo, tam není o čem mluvit. Takže jsem to ani neskoušel, jo? Já se bojím toho zranění, no. A dřepy jsem nedělal nikdy snad. Já jedu prostě před kopy, leg press, zákopy a budu muset trošku začít asi dřepovat, když budu chtít zvýšit tu váhu, ale budu muset zlehka, protože já mám rozbitý kolena z atletiky, z minulosti. Jsem hodně běhal a mám to vyřízený, jo. Další otázka, bych se rád zeptal na bench press ve dresu. Co si o tom myslíš, jestli jsi to někdy zkoušel? No, zkoušel. Zkoušel jsem to. Co pocity, výkony? Hele, zkoušel jsem to jednou v životě. Zkoušel jsem si v obyčejný katáně v jednou vrství, jsem zkoušel 300 kilo, když jsem zvedal nějakých 230 raf. Tak jsem zkoušel 300, zvednul jsem to, ale měl jsem potom nějaký 3-4 měsíce problémy s úponama, protože já mám velký ruce. Jasně. A nejsou... Souhlasím. A hlavně to nejsou špeky, víš co? Takže když máš špeky, tak se do toho narveš, ale nic to nepoškozuje. Ale já jsem si vyloženě, tady ty úpony, co jsou vlastně, co jsou u toho bicepsu a toho, tak mě to bolelo někde 3-4 měsíce a od té doby jsem to neskoušel už. Takže tě to neláká, víš? Ne, protože není to, pro mě to není čistá síla. Jasně. Jo? Vlastně. Jako... Vím o kupu benchařích, co zvednou přes 300 a nezvednou 150 raf. Jo? Že je to o tom, jaký si koupíš dres a je to hodně o technice, jo? A jak seš tlustý hlavně, protože čím seš tlustší, tak tam, to je, tam ti víc to pomáhá, protože samozřejmě ten dres víc spraje, že jo? Jasně. A já tlustý ani nechci být. No? Ty jsi samozřejmě pro spoustu lidí už teďka jsi v pozici, kdy jsi pro lidi vzor. A je pořád někdo, ke komu ty vzhlížíš jako ke vzoru? Máš někoho takovýho? Hele, určitě, tak já mám hlavně lidi, kteří pro mě byli vzor i dřív. Jo, to byli kulturisti jako Láďa Kurčík třeba, samozřejmě Schwarzenegger a tyhle ty, že jo, tak díky tomu jsem se dostal k cvičení a z benchařů Láslo Mesároš prostě, tyjo, to je taková ikona, že jo, jako starý chlap prostě a furt zvedá jako neskutečný rance, že jo. A je takhle v powerliftingu ještě něco, po čem toužíš? Nedosáhl si toho nikdy, ale jako hrozně by si to chtěl? Hele, určitě bych chtěl zvednout 300 kilo, no. Hrám. Mhm. Jo. To jsou samozřejmě hodně takže, vysoký, ale... Ale já věřím tomu, že prostě až přiberu tu váhu, takže tam to bude, protože jako v posilovně už jsem zvednul při 119 kilech 280, jo, ale víš co, to je prostě v posilovně. Co je v posilovně, jak to se prostě nepočítá, jo. Takže vím, že to je prostě reálný, že to není jako, že by to bylo nereálný. No, já bych teďka teda rád nakousl takový téma, který asi je v poslední době dost atraktivní, a to je doping. Hmm. Co si konkrétně ty myslíš o lidech, kteří užívají doping a ještě jim nebylo třeba 18 ani? Vůbec. Ani 17? Vůbec, určitě bych tohle a v životě jsem to nepodporoval a vůbec u takhle mladých lidí. Myslím si, že si kompletně zničí zdraví tím, jo. Neříkám, že v tomhletom sportu jsou všichni čistý, to určitě ne, ale já si myslím, že prostě lidi by to měli když už brát, tak prostě brát to někde prostě v pozdějším věku, když už to opravdu třeba nejde, jo, ale každopádně jako určitě to nepodporuju, nikdy jsem to nepodporoval a mladáky už vůbec ne, je to prostě špatný, jo. Jako znám kupu mladáků, co už začali v 15, jo, byli obrovský všechno, ale jsou z nich prostě dementi, to je jedna věc. A druhá věc, stejně většinou to jsou lidi, kteří díky tomu, jak jsou pak vypatlaný, tak stejně jako ničeho pořádného nedokázali, yes. Jo. Takže asi tak. Určitě to do 18 neberte. A jak ty si na tom ze stravou? Já teda tě už delší dobu sleduju, takže samozřejmě... Já nedržím stravu, hele. Ne? Vůbec? Ne, vůbec. Já žeru strašně, žeru všechno a teďka jsem třeba upravil trošku stravu, že Vojta Koritenský mi trošku pomohl s tím, protože já jako jsem měl trošku zmatek v tom, takže jsem začal víc sacharidů dávat, ale ne, jako nemyslím jako cukry, ale vyloženě sacharidy, ty kašičky, rejžový a tak, jo, takže trošku jsem to upravil a je pravda, že mám jako víc energie, jo, ale... Jak si myslíš, že to je důležitý pro ten výkon? Pro výkon určitě, jo, jako pokud nemáš sacharidy, tak prostě nemáš sílu a
ani energii, jo, takže určitě ty sacharidy jsou potřeba. Jo, bílkoviny ani tolik ne, ty jsou spíš na ten nárůst svalových hmoty, ale dávám je samozřejmě taky, protože zase, když je nedáváš, tak ti ta svalovka ubejvá a ta svalovka je potřeba, že jo, k tomu výkonu. Jo, ale ty sacharidy a vůbec před těma závodama, to je to cpu furt. No. Ono to jakoby pro spoustu lidí je powerlifting synonymem toho, že můžeš jíst, co chceš, takže tak to není z tvýho pohledu. Je, ale dávat tam věci, nedávat tam čokoládičky furt a takový, jako tyhle ty cukry už jsou pak jako na nic, jo? To je prostě, že se jenom zakydáš a stejně to za chvilku v tobě není, jo? Ale dávat tam opravdu sacharidy, rejži, ty kaše rejžový, i normálně krupicový kaše a tak, jo. Takže určitě bych dával tyhle ty věci, sacharidáky samozřejmě, nějaký gainery, jo. A pokud člověk chce dobře vypadat, tak by toho zase neměl dávat moc, jo. Tam záleží na každém, jaký má spalování a tak, no. Když už si načal ty suplementy, které jsou podle tebe nejdůležitější? Hele, určitě já beru hodně BCAAčka, hodně beru takový ty pumpy, Actinox beru, pak beru nějaké arginin ještě před tréninkem, proteiny určitě po tréninku, a ty sacharidáky taky, no, po tréninku, no, takže co bych ještě, jo, určitě nějaký vitaminy a minerály, no. Jasně. To je jako u toho liftu by nemělo chybět, no. Takže říkáš, že teda gainer je pro tebe důležitý, protože teď samozřejmě lidi jako Grznár hrozně propagujou to, že jako gainery, ne, to je prostě sračka, je to cukr, jo, je to sacharid vlastně, jasně, ale v tom liftu to je prostě potřeba. Jako kulturista nemůžu říct, protože kulturistiku nedělám. Je pravda, když si chci udělat to, jako že top formu někde k moři nebo něco takového, tak tyhle ty věci nežeru pak, jo. Ale za 14 dní jsem krásně vyseklej. Já mám ten metabolismus tak rozjetý, díky tomuhle zase, že pak když něco uberu, tak jsem okamžitě vysekaný. Už se blížíme k závěru našeho rozhovoru, takže já bych se ještě rád zeptal na to, ty kromě toho, že samozřejmě závodíš, tak vedeš ještě ExtraFit Power Team. Mhm. Jaký to je, jak se do toho týmu dá dostat? Jestli byste mohl třeba našim fanouškům, kdyby o tom někdo uvažoval, je tam potřeba nějaká nominace, nějaký výkony, nebo jenom prostě někdo si řekne, chci závodit v liftu, tak... Hele, tak jako určitě tam nemůže každý. Ten ExtraFit Power Team je takový jako spíš jako vybraných závodníků, který mají nějaký výkony a je potřeba udělat, buď to musím vidět nějaký výsledky z nějaký soutěže předešlý, a nebo prostě je potřeba, když to je někdo, který do ještě třeba nesoutěžil, tak je potřeba udělat nějaký fyzický test, takže pokud někdo dělá mrtvolu, tak mi tam něco prostě zvednout, mám určený tabulky, to bych teďka jako tady asi nevysvětlil, kolik to je třeba kilo, k jaký váze, jo, to by mě museli lidi napsat, ale prostě řekne mi, tyjo, já nevím, mám tady třeba 80 kilo, a zvedám třeba, já nevím, 220 na mrtvolu, podívám se do tabulek, řeknu OK, pěkný, přijď mi to ukázat, jo. Jasně. Žádný, že tam budou nějaký stopky a nějaké jako tvrdý pravidla jako na soutěži, si to tam prostě jenom zvednout, jo. Já bych teda jako poslední otázku našeho rozhovoru bych odbočil trochu od tebe a zeptal bych se na Petra Petráše. On teďka závodil na Big Dog, samozřejmě docela suverénně vyhrál. Jak ty to hodnotíš? Hele, já jsem to věděl, že to vyhraje, protože já jsem ho sledoval a znám i ty jeho protivníky, že jo, co tam měli být. Malanichev ten vlastně výpad, že jo, ten měl nějaký utržený prso nebo něco, takže já jsem říkal, jakože, ale myslel jsem si teda, že dá ještě o něco víc. To je škoda, že mu nevyšla ta mrtvola. Že já si myslím, že mu na těch 1130 jako měl úplně v pohodě. Má většinou problémy s uchopem, viď, u té mrtvoly. No, ono mu to většinou vypadne, no. Ale jako vyhrál to, udělal tam vlastně největší ten, co tam měli zatím. Největší total, co tam měli a myslím si, že příští rok bude zase úplně jinde, no. Takže, a je to dobrý, je to super, no. Je to dobrý, že se za něj postavil, že mu pomáhá ten Franta Brejchu, protože ten kdyby ho nevzal vlastně si pod sebe, tak by se tam doteďka, podle mě by doteďka tam nebyl, jo. Ten Franta mu strašně pomohl, no. A Péťa, jako to je talent neskutečný na tohle. Ještě mi tak jako napadá, připadá ti powerlifting jako nedoceněný sport, že právě máme Petra Petráše, tebe, Jirku Tkadlčíka, lidi, co jsou v tomhletom naprostá špička na světě a stejně je to v podstatě neživý, stejně jsou jakoby... U nás určitě, u nás to je nedoceněný, kdyby jsme bydleli jinde, třeba v tom Rusku nebo v Americe nebo v té Austrálii, tak tam bychom byli úplně jinde, jo, tam si myslím, že by nás to klidně mohlo živit, u nás určitě ne, no, tak jako lidi o tom nevědějí moc a
a víš co, tak jako radši koukají na... On, to je takový, on ten sport zase, když se na to díváš, tak je opravdu takhle, pokud tam nejsou nějaký mega výkony, tak to je jako nuda docela. Jo? Nevydržíš se koukat celý den prostě na powerlifting, že jo, ale zase na takový ty fakt jako velký váhy, to je hodně zajímavý, no. Takže já si myslím, že časem to přijde, že už teďka to je lepší, teď za poslední dva roky se to hodně zlepšilo a já si myslím, že to půjde furt nahoru. Jo. Uvidíme, no, tak třeba přijde jednou doba, kdy to ty kluky bude i živit, no. Tak jo, hele, já ti za tohle ten rozhovor hrozně moc děkuju, jsme strašně rádi, že jsi přijal naše pozvání. Samozřejmě ti přejeme hrozně moc úspěchů, nejenom dneska tady na mistrovství světa v UAP, ale i v dalších závodech. Pořád tak dobře reprezentují naši republiku a to by bylo všechno. Super, děkuju, díky moc. Čau. Mějte se, čau.